První ročník fotbalové soutěže o pohár kardinála Berana uspořádala křesťanská sportovní organizace Orel. Víc nám o soutěži pověděl starosta Orla pan Stanislav Juránek. Výzva kardinála Berana je navázána na slavný zápas Sparta Praha, tehdy ještě FC Ostrava, teď by se dalo říct FC Baník Ostrava, kde kardinál Beran dělal slavnostní výkop. A tehdy vzkázal Orlům: milí Orlové, postarejte se, aby ty zápasy mohli hrát i ti, co jsou tady na tribunách. A nezapomeňte, že do nebe se nikdo nedostane sám, jenom kolektivně, a ten fotbal taky nikdo nevyhraje sám. Dneska v Brně na Lesné se hraje finálový zápas o pohár kardinála Berana a ve finále se tady utkávají Dolní Bojanovice a Orel Borač. A velice zajímavý zápas teď v tuto chvíli, je to 2-1, ale ještě uvidíme, jak to dopadne až na konci, a těším se, že bude i příští ročník a že se nám přihlásí ještě víc mužstev než v letošním roce. Já jsem přišel udělat slavnostní výkop, protože jsem farář tady Lesné, tady té farnosti, a docela jsem to i uvítal, protože před několika dny jsme tady otevřeli po mnoha letech příprav, 15 letech, nový kostel. Jak nám prozradil páter Hověs, Brno Lesná se může pochlubit novým futuristickým kostelem. Nedalo nám to, abychom se nezeptali, jak je na tom tato část Brna s věřícími. Tady na Lesné, tady je taková zvláštní sociologická situace, protože to sídliště je starý 50 let a vlastně ty první obyvatelé, co sem přišli, tak už zestárli. A teď dochází jako k výměně obyvatel a přichází sem spousta mladých rodin. Ani ne tak jednotlivci, že nemají peníze na koupení bytu, ale spíš mladé rodiny, generace vlastně jejich vnuků, jo. A to znamená, že mají malé děti, a když přijdete k nám do kostela, tak tam máme třeba v neděli 60 malých dětí do předškolních, jo, do 6 let. Takže tak kdo chce, tak si cestu najde prostě a... Ta víra je moderní pořád. Uspořádat fotbalovou soutěž v době koronavirové nebylo vůbec jednoduché, a proto jsme se museli zeptat, jak se to podařilo. My jsme začali i hned po koronaviru a bylo to v té chvíli, kdy byli velice rádi, že se vůbec něco odehrává. To znamená, děkuju všem organizátorům za to, že se dokázali tak rychle dát dohromady a zorganizovat jednotlivé zápasy. A jinak byla to nádherná pohoda, ale mezi diváky. A na hřišti to byl boj o každý míč a všechny ty zápasy, mohu říct, že byly velmi urputné. A jak se dívám, dnes si sem do Brna přivezli obě mužstva svoje fanoušky a zdá se, že právě teď v tuto chvíli Orel Borač vyrovnal na 2-2, to znamená, je to i velice zajímavý zápas. Borač vedl 1-0, prohrával 1-2, teď vyrovnal na 2-2. Jak už se zmínil pan Juránek, zápas to byl opravdu vyrovnaný a nakonec zvítězilo mužstvo Orla z Dolních Bojanovic nad Orlem Borač 3-2. Na závěr reportáže zazněl krásný vzkaz pro všechny mužstva. Já bych těm dnešním vzkázal, že důležité je bojovat až do konce a na závěr radovat se z vítězství, anebo podat ruku tomu druhému, že by lepší. Máme netoropeho. Máme netoropeho, dá? Až na věky. My máme medaily. Máte řekl, jak na to.